Dobrý den u nového dílu eSport podcastu, ve kterém tu vítám kolegu redaktora deníku Sport Michala Kvasnicu. Ahoj Michale. Ahoj Martine, dobrý den všem. A zároveň taky ti přeju všechno nejlepší k tvým kolikátým narozeninám. Zase mě radši nebudu ptát. Je to silný ročník 92. No tak to je krásný. Koukám, že je silný novinářský ročník, i když já jsem tě o pár měsíců předběhl tady v tomhle tom směru a teďka vidím, že ani to fotbalově není úplně u mě žádná sláva. Eden Hazard a Jan Bořil možná, ale zase toho tolik není. No nic, podívat se musíme samozřejmě na to nejaktuálnější, co se teď děje nejenom na Bazelech, ale také ve Slávi. Na to se podíváme ve druhé části s Honzou Podrouškem. Teď ale právě se musíme podívat do Ostravy, které ta důvěra vložená do Luboše Kozla vydržela jenom 18 dní, plná podpora vedení. V podstatě dá se říct, že i když ta podpora tam úplně nebyla, byla dostatečná na to, aby Baník trošku ohnul možná i realitu a tu podporu Luboši Kozlovi vyjádřil, když tady někdo pochopí tyhle mentální tobogány. Každopádně, jak dlouho se teda vlastně schylovalo k tomu, že Luboš Kozel skončí v Baníku, protože přece jenom mě trošku překvapilo, že se k tomu vedení odhodlalo už teď, i když ty výsledky samozřejmě ani výkony nebyly kdo ví jaké, ale člověk by si myslel, že přece jenom vlastně dostal hodně času na ty české poměry, ale možná, že ještě ta situace byla nějakým způsobem hratelná i kvůli tomu, že tam je 9 bodů, že jo, na poháry. Jo, nedivím se ti vůbec, že takhle přemýšlíš, je to úplně jako správná úvaha. Já odpovím dost ze široka, jak politik. Tak já tě zkusím nějak jako korigovat tady v tomhle stavu. První myšlenku, že pozice trenéra Kozla nemusí být tak pevná, jak zní jeho smlouva a jak vypadá navenek, jsem zaslechl v listopadu. Jo, tam jsem si řekl, aha, dobře, je to něco jiného, než co jsem si myslel opravdu, že se tady bude konečně v Baníku třeba trenér, který vydrží 3 roky a opravdu splní nějaké ty dílčí cíle, dá se mu čas a podobně. Přišla šňůra výher na konci podzimu, už jsme se o tom možná bavili minule, a jo, tak nějak to jako utichlo. Znovu můj osobní názor je, že kdyby se už nezvládl konec podzimu, kde poprvé i sílil nějaký takový negativismus, podrážděnost uvnitř klubu, tak si myslím, že už 1. ledna měl Baník nového trenéra. Už přes Vánoce by se to řešilo a v tu chvíli byl volný Pavel Vrba, takže si myslím, že od ledna by byl tam Pavel Vrba. Když jsem potom viděl los lednový Baníku, kam LFA vložila 2 odložená kola z podzimu, 2 dohrávky, které Baník neodehrál v listopadu kvůli covidu, to znamená s Libercem a se Slováckem, tak jsem si říkal, a pozor, aby v únoru po 5zápasovém lednu se tady něco neřešilo. No a teďka, když se to teda řeší, tak zkusím to zase protnout, aby to pro posluchače byl víc jako dialog než monolog. Tak překvapilo tě to teda, že vlastně Luboš Kozel skončil teďka v téhle chvíli? Ano i ne, protože po Pardubicích bylo víceméně jasno. Byť se čekal ještě týden na další zápas s Teplicemi a na úterní tam byl pohár s Třincem, tak co jsem měl zprávy, tak už po těch Pardubicích prostě vedení došla trpělivost a nevím, co by se muselo stát s těmi Teplicemi, aby trenér zůstal. Takže v tomhle ohledu, když vezmu ten kontext, jenom ten krátkodobý, mě to nepřekvapilo. Ale jak přesně, jak mluvíš ty, vyhlašovala se tady důvěra, koncepce a podobně a já čekal, že trenér dostane aspoň jednu jako celou kompletní sezónu, která se vždycky jako líp hodnotí i analyzuje. Ono se to mohlo nějak zlomit, to 5. místo mohli udělat a hned bychom jako věděli i v létě, hned by se to působení, ta sezóna 2020-2021 Luboše Kozla hodnotila jakoby komplexní celek. Takhle zase vystávají otazníky, protože máme 13 kol do konce, a už je to takový jako neúplný. Takže v tomhle mě to překvapilo, kor s tou opakovanou, veřejně deklarovanou důvěrou, kterou vlastně vedení reagovalo i na naše texty. Takže jsem si myslel, že on jako ten čas ještě dostane, ale víš co, to prostě už asi
že k tomuhle sáhli, znamená to, že o tom byli všichni už tak skálopevně přesvědčení, že to nejde dál, že k takovému jako odvážnému a nepopulárnímu kroku sáhli, že tam opravdu už jako muselo být něco špatně, protože jinak se mohli jako v klidu rozejít nějak gentlemansky v létě. Takhle mě to přijde, že opravdu už to tam asi nabopnalo, bublalo až moc. Nabopnalo, bublalo, myslíš si, že i třeba v kabině nebo ve vztazích jako s vedením, nebo šlo opravdu jako především o to, co se ze strany Baníku dělo na hřišti? Každý z těch funkcionářů ti vždycky řekne, že ho zajímá jenom body, výsledky a hřiště, ale ono to tak nějak jako vždycky celkově dotváří úplně všechno, co se v tom týmu klubu děje. A je jasné, a ty zprávy, informace prostě mám, ty jdou, prostě, že Luboš Kozel už v posledních týdnech byl negativní, byl podrážděný, protože asi vycítil, že to není úplně, že jeho pozice není tak silná, jak možná očekával a jak ještě on sám vlastně v prosinci po posledním zápase v Brně deklaroval. Takže nebylo tam úplně samozřejmě růžové, ale jako těžko, nechci zase slovíčkařit nebo tady se pouštět do nějakých spekulací, že to tam bylo na nože a podobně. Prostě souviselo to s předváděnou hrou, s tím, že nikdo neviděl světlo na konci tunelu, nebylo se čeho chytit, nebo kdyby ty zápasy nezvládal jenom kvůli tomu, že nedáváš góly, že zahazuješ, tak je to úplně co jiného, než když se o těch šancí ani nedostaneš a ta hra je prostě opravdu šedivá, dostáváš blbé góly a od průšvihu tě vlastně tahá každý zápas brankář Honza Laštůvka. Jo, to myslím, že byla taková pohnutka hlavní. Je to něco takového, co vlastně zmiňoval Michal Bělák v rozhovoru, který jsme s ním za eSport TV vlastně dělali před rokem, že důležité jsou třeba na začátku ty výsledky a když jsou výsledky, tak se i té cestě začne věřit. Myslíš si, že už třeba hráči Baníku možná měli od začátku třeba nějaké pochybnosti, jestli to, co po nich chce Luboš Kozel, jsou schopni vlastně vykonat na tom hřišti? No, možná jo, ale on ten začátek měl dobrý. Tam, kdyby se v březnu nebo v dubnu, nebo kdy to bylo nestopla ta liga, tak on začal velmi dobře tou výhrou na Slovácku, potrápil Jablonec, vyhrál super zápas v Budějovicích, pak se to trochu zlomilo, že doma prohrál s Mladou Boleslaví a dostali pětku na Spartě. Ale jo, je to rozhodně tak, jak říkáš a jak říkal Michal Bělák. Vždycky hráči uvěří tomu, když se daří. Jo. Ono je pěkné, prostě snaží se o kombinační fotbal, mít vysoké držení míče, hrát na krátké přihrávky, ale když potom prostě nejsou body, v tabulce jste někde průměrní, tak to není ono. Samozřejmě s body souvisí prémie, peníze, je to takový jako zacyklený kruh, takže samozřejmě mu chyběly nějaké jako výhry a body k tomu, aby se to zlomilo i tak nějak vnitřně. No. Nesedlo se to, je to tolik omílané slovo a klišé, ale ta chemie v tomto případě opravdu Luboš Kozel a FCB nezafungovala. No, každopádně, jako takhle, když se podíváme na práci koncepčního trenéra, tak někdo říká, že k tomu, aby to mohl změnit, tolik času nepotřebuje a tu změnu vidíš vlastně hnedka. U někoho je to jiné, ty změny jsou třeba daleko sáhlejší, jako já vlastně třeba nemám úplně 100% názor na to, co je ta správná cesta, protože třeba u Jurgena Kloppa vidíš nějaké okamžité impulzy, které tomu týmu chce dodat, ale na to, aby to bylo dlouhodobý, tak opravdu tam jsou potřeba 2-3 roky, ale vidíš tam prostě ty principy a myslíš si ty, že u Luboše Kozla byly vidět ty principy po tom roce a čtvrt třeba dejme tomu, co v tom klubu byl, akorát prostě třeba se nesešly nějaké další okolnosti, nebo si prostě myslíš, že to celkově vlastně nefungovalo, vlastně nešlo to nikam a ten krok ze strany vedení byl správný a logický? Mně paradoxně přijde, že na začátku toho jeho angažmá byly ty principy, o kterých mluvíš, jako vidět víc než teď, jo? Jak měl by to být naopak, ale ta křivka podle mě měla jako sestupnou tendenci a to je to, co podle mě si vedení, po čem si vedení řeklo, že něco je špatně. Kdyby to bylo prostě tak, že začátek ti drhne, ten tvůj fotbal nefunguje, nebo respektive
Vzpomeňme si na Slavii, když tam přišel Jindřich Trpišovský, to jaro, taky prohráli nějaký zápasy, nebylo to úplně ono a podobně. Tak kdyby to bylo takhle, taková ta logická postupnost, tak si myslím, že teď bychom měli vidět prostě Baník, kde si jasně řekneš, aha, tak tohle chci hrát, jenomže to tam opravdu jako, ať se na mě nikdo nezlobí, nebylo. Byly to záblesky, jako fragmenty v některých zápasech, třeba v Budějovicích se sice prohrálo, nebyl to špatný výkon, ale bylo toho strašně málo. Jo, i ty body, které se udělali s Jabloncem ze dvou penalt. Jo, takový... A to, promiň, že ti to skočím, ale tohle to je pro mě jako důležitý moment. Přesně ty záblesky, jo, fragmenty. Viděli jsme je na jaře, viděli jsme je vlastně i na podzim, na konci podzimu, že to... Že jako něco konečně přichází, tak proč na to Baník jako nedokázal navázat? Co se tam jako stalo blbě? Nemůžem na to odpovědět, jo? Protože když už jednou to předvedeš, tak přesně čekal bys, že to budeš opakovat a podobně. Můžeme se tady bavit o špatných terénech, ale mně to přijde už takový prostě hledání nějaké berličky. Neumím na to odpovědět a v tu chvíli, kdy možná na to neumí odpovědět ani vedení a majitel, který do toho sype peníze, věří, že se to zlepší, tak prostě se rozhodne pro tu změnu. Jo? Já, Martine, rád bych ti na to odpověděl, ale proč těch zápasů bylo, já nevím, z nějakých 30 třeba 5 opravdu dobrých a zajímavých, když se zbavil a viděl jsi ten fotbal, vůbec neřeším výsledky, tak to je prostě málo. Jo? Ale proč to tak bylo, jestli tomu hráči nevěřili, jestli to do nich neuměl nějak dostat, je tam strašně moc jako těch asi věcí a kdyby to mělo nějaký důvod, tak by se to podle mě vedení snažilo řešit tak, že by Luboše Kozla ještě podrželo a zkusme napravit jeden nějaký ten faktor, dva faktory a věříme tomu, ale oni už tomu přestali věřit. Další věc teda je, což mi přijde vlastně svým způsobem zvláštní, že Baník do toho chce říznout asi úplně komplet, protože sportovní ředitel Alois Grossman řekl, že musí přijít, a teďko trošku parafrázu, zevrubné přehodnocení kádru, post po postu, že si projdou, kdo teda zůstane v Baníku, kdo nezůstane v Baníku, takže vlastně na jedné straně takový to dilema, jestli odstřelit trenéra, nebo jestli věřit kádru, tak v Baníku vyřešili tím, že teda asi evidentně nevěří ani trenérovi, ani tomu kádru, tak je otázka, jestli někdo jiný, kdo by přišel místo Luboše Kozla, by udělal s tím kádrem lepší práci, protože pak už se dostáváme k tomu, jestli to třeba bylo i o mentalitě těch hráčů, na což jsem se vlastně trošku ptali tou minulou otázkou, že? No, velmi dobrá poznámka. Nemyslím si rozhodně, že za všechno může jenom Luboš Kozel. Jo, bohužel život trenéra je takový, nedaří se tak, než vyhodit 10, 15, 20 hráčů, tak měníme trenéra. Ale za mě by se měla řešit ta skladba kádru, ať už kvalitou nebo rychlostí, která je v dnešním fotbale klíčová, anebo tou mentalitou. A za tu skladbu kádru, za ty posily, respektive za hráče, kteří měli být posilami, měl by být někdo zodpovědný, mělo by se to prostě nějak vyhodnotit. Proč hráči jako Reiter, Potočný a spol. Jdou v Baníku o několik procent prostě dolů výkonnostně, je taky na zamýšlení, proč, jo, to znamená, že tady za tyhle dva hráče se vším všudy vyhodilo 15 milionů korun a oni teď prostě hostují jinde. Za těch 15 milionů korun mohl mít Baník útočníka, mohl mít i třeba o 6-7 bodů víc. Je to vždycky samozřejmě takové kdyby, ale abych to úplně ukončil, nebude to tak jednoduché, ono se to hezky řekne a píše řez v kádru, ale ty kluci mají nějaké smlouvy, jsou tam opce, to znamená, že oni se některé smlouvy automaticky prodlouží a podobně. A ve chvíli, kdy prostě ty kontrakty tam jsou, vzpomeňme na Spartu a Stramaccioniho projekt, jak dlouho se z toho zpamatovával Tomáš Rosický a další, než se to jakoby pročistilo. Jo, takže nechci, to přirovnáváš k tomu vlastně, jako, promiň, že to zeskáču, ale zajímalo by mě vlastně, jestli si to vedení vyhodnotilo tak, že vlastně ty přestupy a ta transferová aktivita vlastně jde za Lubošem Kozlem. Navzdory tomu, že vlastně Luboš Kozel říkal, že nebo naznačoval možná, že by Romana Potočného teď v zimě nepouštěl do Zlína.
No, on to nenaznačil, on řekl bez komentáře a to mě, já jsem se ho zeptal, jestli jako, když no nemá... No tak tím krajní, bez komentářů. No jasně. Když nemá krajní záložníky a nemá útočníky, tak jestli se Baník jako neukvapil jeho odchodem, řekl bez komentáře, tak je to nezamýšlený. Přesně tak, jo, teď vystávají otazníky. Chtěl ho on pouštět, nebo chtěl hráč změnit prostředí, může být, Roman Potočný se v Ostravě trápil, je možné, že to, je, nebo on to taky někde prezentoval, že to bylo z jeho hlavy. Ale jestli jde takhle, Luboš Kozel za ten rok přivítal 9 nových posil a já jsem si jako dost jsem si dost jistý tím, že neudělal by Baník posily, které on by nechtěl. Jo? Maximálně něco, co bylo rozjednané už loni v létě, v zimě, to znamená třeba Jaroslav Svozil, ten tak jako nějak už se s ním spekulovalo před Lubošem Kozlem. Ale zbytek těch dalších 8, Baník to tak vždycky za poslední dobu měl, vyhověl i trenéru Páníkovi a podobně, proto třeba došel Rudolf Reiter, tak zbytek těch hráčů přišel na popud prostě Luboše Kozla. Takže i on je za to zodpovědný. A možná to tak jako znovu se bavíme o tom důvodu, proč ten konec to tak nějak jako dokreslilo, že když ani tohle nezafunguje, netrefil se s tím výběrem, ale zas, tak je něco špatně. Jo, já si myslím třeba, že se měli hledat jiné typy. Málo vítězných typů má takové ty brousky, jim tam chybí i uprostřed zálohy. Je to strašně, mají malou výšku, takže ze standardek, jo, že by si pomohli jako Slovácko a podobně. Podle mě strádají kondičně, přebíhají je soupeři. Je tam víc takových jako chyb, asi které se nabalili. No a když se právě podíváme na ten způsob výběru hráčů a obecně scouting, který Baník dělá, tak myslíš si, že ten klub musí teď udělat nějakou tlustou čáru za tím, co dělal předtím, kdy vlastně do velké míry vyhověl i těm trenérům, ale třeba sám si ty hráče, nevím, jestli víc neověřil, ale jako dá se říct, že nejlepší kaufy udělal možná v tom klíčovém období zimy, kdy se hrálo o sestup a přišli Jiří Fleischmann a Martin Filo a další vlastně hráči, kteří jsou tam teďka jenom asi nějaké 3-4 roky, ale i tak vlastně za těžko vlastně Baníku je pouštět pryč. Myslelo se, že jsou už staří, nemají perspektivu a vlastně se ukazuje, že mají možná, nebo v té době měli možná větší perspektivu než někteří, které Baník teďka přivedl a byli třeba v nejlepších letech. Dojde k nějakému tomu jako přehodnocení toho, jak vlastně na tu transferovou aktivitu jít, protože Baník prostě na tom přestupovém poli, neříkám, nemá štěstí, to už asi jako je něco víc než jenom štěstí. No přesně tak, já už jsem si myslel, že k tomuto, jak říkáš, tí přehodnocení, že už jako došlo, že už došlo třeba v létě, ale pak přijde prostě Pepe Mena a zjistíme, že to je hráč pro 3 měsíce v roce, jo, tak něco je asi špatně, jo, že pro něho nejsou terény, není pro něho zima a podobně, tak asi ho někdo vybíral a ono to není tak, že ten hráč byl za nula a taky tady nebere 2000 euro a podobně. Jo. Tam si myslím, že musí změnit, ano, takže ano, tam si myslím, že musí přijít změna myšlení, celkově té hráčské typologii. Jo, povedl se, ještě bych tě doplnil následně to období Patricio Stronaty a třeba Adam Jánoš. Dan Holzer by měl přidat, taky se čekalo víc. Nemá čísla. Jo, to je, a taky nepřicházel za málo. Takže ta přestupová politika je podle mě jako hlavním problémem i ten výběr hráčů a nejsem si úplně jistý, jestli to jako spraví nějaký datový scouting a podobně. To může být jako jenom nějaký nástroj k ověření, ale abych podle toho vybíral hráče, já nechci být skeptický vůči tomu Pepemu Menovi, ale obávám se, že to třeba jako nebude úplně bingo. Jo, já bych dal víc šancí prostě s těm svým mladým. Já to furt opakuju, ale když ti hráči, kteří přijdou, nejsou prostě o tolik lepší a rozdíloví, tak bych vytáhnul klidně ty 17-leté a obouchával. Já vím, že se to lehce řekne, že pak se hraje o body, o peníze, o tabulku, ale ostatně Luboš Kozla to před rokem říkal, že nemá problém s tím dát tam 2 17-leté a že 2-3 měsíce je podrží a jim se zvětší nejen hodnota, ale hlavně výkonnost, kvalita, sebevědomí, no ale prostě není to úplně tak, jak Kumpiros dostal pár minut, aspoň teda zabudoval do kádru Kukučku, Kaloče, Buchtu, jako to samozřejmě je fajn, ale tak nějak oni se furt podle mě hledají v tom, kam dál.
Dobrý, takže vlastně, jestliže Baník má dostatek talentovaných hráčů z mládeže, tak určitým způsobem může se je teďka do konce sezóny zkusit, ale otázka pro mě třeba taky vlastně, jestli by si měl říct, jako hele, kašlem na to, nesestoupíme, ty poháry, jako je to otázka, protože vlastně od nás je o 9 bodů Jablonec a Slovácko a to jsou ještě pod nima Liberec a Plzeň, vlastně větší kandidáti na ty poháry. Takže jestli se bude teda pořád vlastně chodit po těch třech pilířích nebo třech cílích, které třeba Baník v této fázi v loňské sezóně měl, to znamená jak výsledky, tak výkony, tak zabudovávání hráčů, anebo jestli si prostě vybere jednu konkrétní věc, které dá prostor a podle toho se zařídí. Ať už teďka neřeším trenéra, ale prostě čistě cíl jako do konce sezóny. Jo, úplně se to nabízí, když teda šáhneš k tomu kroku, kdy toho trenéra odvoláš, tak si myslím, že zbytek sezóny nechci používat slovíčko obětovat, ale přesně jako už nějak jako myslet za rok a na to, co bude v létě. Baník, tak nějak, co jsem pochopil, pošilhává po pátém místě s tím, že když někdo vyhraje pohár, tak samozřejmě půjde ten pátý do Evropy. Jo? To je jako tak nějak jako jejich myšlenka, což je tam 6 bodů, to se může stát, ale je to zase, to se furt bavíme dokola, že oni vždycky se k něčemu přiblíží, upnou se na to a upustí od nějaké té koncepce, protože hned teď jako se tady vidí, že je to docela na 2-3 body blízko, tak pojďme do toho. Velký klub prostě se drží své koncepce a dlouhodobě, když má nějakou vizi a systematickou práci, tak k tomu úspěchu stejně jednou dojde. Takže já bych opravdu, jak říkáš ty, už myslel za roh, udělal si důkladnou analýzu toho, s kým budeme počítat i v příští sezóně a koho máme na hostování, kdo bude další trenér, samozřejmě klíčová otázka, a v tu chvíli prostě řešil tohle. Tím nechci říct, že už hráči, kterým končí smlouva, a ti starší hráči by měli být ostaveni na vedlejší kolej, vždycky je klíčová výkonnost, ale přesně teď je ta chvíle, já už jsem to teda říkal, myslím na podzim, ale si myslím, že tahle sezona by měla být ještě taková, která ta budovací, jo, protože víme, bohužel mládež netrénuje a podobně, ale pořád tam jsou mladí kluci, smolně jsou zranění, třeba Šmiga s Kukučkou, ale ten výhled nebo v té akademii ta kvalita je, jo, takže nebál bych se toho tam posouvat. Bylo by mi to sympatičtější, než když přijdou prostě dva cizinci na post pravého beka a co teď, jo, je takový zvláštní. No a ještě než se teda dostaneme k nějakému možnému oslovování nových trenérů, tak když si teda vezmeme tu koncepci, jakou by se Baník chtěl prezentovat, tak myslíš si, že bude dál chtít jít po té cestě, kterou se chtěl vydat i pod Lubošem Kozlem, to znamená vlastně důraz na ten kombinační fotbal, když to vezmeme čistě po té herní stránce. O čem je vlastně teďka klub jako přesvědčený, nebo chce jít někudy jinudy? No, tak jako to je dobrá otázka. Klub je přesvědčený, já furt mám ty slova Michala Biláka, svéráz, baňkovské DNA a podobně. Co to je ten svéráz? Baňkovské DNA, dobře, tak to jsou ti odchovanci. Ale prostě to je jedna z těch věcí, která teď musí zaznít. A musí si říct, chceme hrát kombinační fotbal a chceme hrát takhle, tak přivedeme toho a toho trenéra. Jestliže to nechají nebo jestliže tuhle otázku si nezodpoví, tak potom samozřejmě ovlivní zbytek fungování toho A týmu ten nový trenér. Když přijde Martin Svědík, bude to něco jiného než Luboš Kozel. Každý třeba hraje jinak. Jo, to je to klíčové. A podle mě oni to jako teď sami zatím neví. Mají provizorní řešení Ondřeje Smetanu, který třeba se mu bude dařit a stane se z něho nový Nagelsmann a zůstane v Ačku celou dobu. Přál bych mu to. Ale myslím si, že Baník jako je velký klub a bude pokukovat po nějakým osvědčeným jako méně už jako zkušenějším. Přece jenom Ondřej Smetana je pořád trenér, začátečník. No a jakou hru praktikovat, Martin, v tuhle chvíli to jako oni sami podle mě jako neví hru. Jo, důležité jsou body a mít tu koncepci, jestli k ním dojdeš tím, že budeš hrát breakovský fotbal, jak hraje Liberec, a dá se na to dívat, a Dynamo Budějovice, nebo nějak jinak, to myslím, že jako je jedno, ale musí to mít nějaký jako hlavu a patu a držet se toho.
Takže teďka se bude, řekněme, jako klíčová role i sportovního ředitele Aloise Grussmana, aby vlastně nějakým způsobem uvedl tón, kterým se prostě Ostrava bude vydávat dál. Úplně jednoznačně. Teď si myslím, že přichází jeho chvíle. Teď jako musí vystoupit tak nějak jako z toho už z té komfortní zóny a možná z toho půlročního seznamování se v novém prostředí. A Holt možná asi nečekal, že bude muset tuhle věc řešit tak brzy, ale od toho tam je, od toho v té prestižní funkci nebo do té prestižní funkce byl vybrán on a teď musí vzít na sebe někdo zodpovědnost a ne, že se to zase bude tříštit o Michala Bělaka s Aloisem Grussmanem, protože vždycky z toho je nějaký jako potom nebo vždycky ta zodpovědnost a ty hlavní kroky tak pak nějak jako zvláštně vyplynou a nedá se říct, kdo za to může, kdo byl zodpovědný nebo respektive koho pochválit a podobně. Jo, já chápu, že musí být nějaká debata, nějaká diskuze, analýza, kde těch v tom sportovním úseku je těch lidí víc, ale ve finále nebo správně nastavený klub je tak, že jeden člověk, který je pověřen sportovním úsekem, by tahle rozhodnutí měl dělat. Jo, nepovede se to, se za to zodpovědný. Jasně, jako jasně definované role, že vlastně kdo zodpovídá za jakou funkci. No, tak, teď už teda nový trenér. Kdo by podle tebe, kdyby jsi měl vybrat, tak asi řekněme Martin Svědík, že jo, ty to říkáš dlouhodobě. Myslíš si to i Baník? Nebo co si myslí? Já to říkám dlouhodobě a říkal jsem to, mám takovou omluvu, říkal jsem to i dřív, než se jim takhle dařilo. Jo? Tahle ta jízda Slovácka si myslím, že Martinu Svědíkovi otevírá brány úplně někam jinam a stěžuje případné jako jednání třeba nebo Baníku, zájem Baníku. Případný, neříkám, že to tak je. Myslím si, že by to byl ideální trenér, ale bude to těžké. No. A kdo teď? Pavel Vrba je ve Spartě. Toho no počkej, tak těžké, tak jak ještě zůstaňme jako u Svědíka. Tak myslíš si, že to bude těžký kvůli jako výkupnému, který by bylo pro Slovácko, nebo kvůli třeba vztahům s tím klubem, protože psali mi to i lidi na Twitteru, proč vlastně Baník neuvažoval o Svědíkovi už dřív, i když se to vedení samozřejmě úplně změnilo a je tam komplet jiný realizační tým, nebo prostě celkově vlastně ti lidé v tu klubu a přesto vlastně Martin Svědík, o něm nebylo uvažováno a v oblibě fanoušků zůstává. To myšlení některých lidí, že Martin Svědík je defenzivní trenér a umí hrát jen na briky a Baník chce být tak strašně dominantní, je prostě je špatně. Jo, a to mu třeba občas zavřelo vrata. Já nevím úplně, jaké má Martin Svědík teď vztahy tam s vedením, ale Václava Brabce nezažil. Možná by se mu ani do toho nechtělo teď třeba do Baníku, když vidí, jaká tam je atmosféra a dokud třeba opravdu nebudou ty jasně dané role majitel, sportovní ředitel, trenér a potom další lidi. A takže proto výkupné. Já nevím, jestli Martinu Svědíkovi končí v létě smlouva, ale myslím si, že Slovácko není úplně tak jako takový blázen, že by to nechalo takhle dojít, a že se mu otevřou úplně jiné možnosti, ať už ve Slovácku, se kterým třeba je schopen on uhrát tu Evropskou ligu, anebo někde v zahraničí. No, takže zní to vůči Baníku teď blbě, ale nemyslím si, že on by si jako něčím pomohl. Jo, je to samozřejmě větší klub, s větším zázemím, tradicí, fanoušky, kteří bohužel na tribunách stejně nejsou. Takže Martin Svědík si myslím, že jako v nejbližší době je pro Baník pase, ale myslím si, že by tam pasoval. To jsi řekl hezky. No a kdo další? No tak další. Pavel Vrba je ve Spartě, to, vysněný trenér majitele Václava. Tak třeba ho Václav Brabec přeplatí. Že? To asi ne. To takže minimálně ten vlak už ujel. Nebo si musí počkat, protože tam na Letné má kontrakt na rok a půl. Což samozřejmě jako dost stěžuje to naše tady přemýšlení o nových trenérech. Jo? Protože... No počkej, ale každopádně jako bere to Baník vlastně furt tak, že dobrý, tak trenéři na Spartě, ať už je to kdokoliv, tak tam zůstávají méně než rok v průměru. Tak teďka prostě pojďme nějakou cestou třeba provizorní, vybudujme tady prostě určitý styl hry s mladými hráči a počkejme si na toho Pavla Vrbu, který prostě třeba opravdu může přijít už za rok a půl
Myslíš si, že to takhle jako je vnímaný, nebo jako myslíš si, že takhle jako nějakým způsobem Baník neuvažuje? Myslím, že to je jako dost riskantně takhle přemýšlet na to, že Pavel Brod bude za rok a půl volný. To jako není úplně tak jisté. Jo? To, čekat rok a půl Baník, že by měl čekat, navíc ho čeká výroční sezóna v roce 2022, kde by chtěl 100 let, bude slavit a chtěl by slavit jako nějaký velký úspěch, budou tam velký akce, velký oslavy, benefice a podobně a zažít nějakou průšvihovou sezónu v vozovkách, kdy budu čekat na Pavla Vrbu, to se nedovedu si to představit. Jo, je to, to si Baník už nemůže jako dovolit. To ne. No dobrý, a kdo teda dál? Protože mě to vlastně přijde docela zvláštní, když si vezmu Baník jako klub, který nevím, jestli uvažuje vždycky koncepčně, ale přijde mi, že jako dodržuje nějaké určité zásady nějakých fotbalových pravd, které by se měly dodržovat, ať už je to v práci s fanoušky, nebo je to celkově o tom jako nastavení třeba, dejme tomu, vztahu v klubu, aspoň tak to čtu já. A přijde mi zvláštní, že odvoláváš trenéra a vlastně nemáš za něho náhradu. Že? Ještě takovýho trenéra, kterýmu si chtěl dát čas a stejně vlastně jako nic moc do konce sezony nevyřešíš jinýho, pokud tam nechceš přivést někoho opravdu pořádného nového. Oni tím odvoláním popřeli to, co tady jako říkali poslední roky, že dokud nemáš variantu B, tak my se nebudeme pouštět do žádného risku. Jo? Bylo to tak s Bohumilem Páníkem, až ve chvíli, kdy jako byli tak nějak domluveni s Lubošem Kozlem, tak to udělali a teď jako šli do risku. A to svědčí o tom, že už asi jako to fakt dál nešlo. Jo, já si furt přemýšlím nad tím, proč ty 3-4 měsíce nevydržet ještě do konce sezóny a pak to řešit, ale hold, to bylo tak špatně už v očích vedení, že to dál nešlo a já bych, mě by se tam líbil, nebo líbil, myslím si, že by tam sednul, ať si o tom každý myslí, co chce, ale z trenérů, kteří jsou třeba volní, Michal Bílek, jo, někdo namítne, spartianská minulost, za mě kvalitní trenér s respektem, už s velkými zkušenostmi i ze zahraničí, i z reprezentací a podobně. Úspěšný trenér. A jako to, že byl ve Spartě, to bych vůbec neřešil, ale vemte si jenom poslední štaci, co si tady pamatujeme v České lize. Jak on dal během půl roku dokupy Zlín, to byla fantazie. A doteď na něho jako vzpomínají lidi v klubu, na Míšu, náš Míša Ježíš, tam ten byl fajn. Jo? On úplně popřel nějakou svou tvář Morouse, kterou tady jako on bohužel si vybudoval na základě asi jako nějakých jeho vyjádřeních a podobně, ale on si myslím, tím přesně možná takový typ by se tam hodil na to vyčištění i celkově. Z těch trenérů samozřejmě, kteří jsou volní. Jo, tak to jako musím třeba za sebe jako úplně totálně nesouhlasit, protože když si vezmeme Michala Bílka, tak on v podstatě, že tím, že nedal šanci třeba mladším hráčům, nastartoval éru Viktorie Plzeň, myslím si, že v některých chvílích třeba možná jako neodhadl potenciál jednotlivých těch hráčů. Sparta, jasně, vyhrála double v té sezóně. Na druhou stranu nebyl to nějaký oslnivý fotbal, ani u reprezentace jsme se nemohli bavit o nějakém jednoznačném stylu. Jasně, udělal si dobré vztahy s hráči a angažmá ve Zlíně mu vyšlo teda bezvadně. Tam musím říct, že se mi to i líbilo herně dost ten styl na tři stopery, ale že bychom se tady bavili o nějaké jako jednak důvěře mladým hráčům a jednak nějakému hernímu stylu, kterým by se teda Baník chtěl prezentovat, navíc to spartianství, které je to jako opravdu totálně neodmyslitelné, tak by to měl strašně těžký u fanoušků. Já se to teda upřímně jako nedovedu představit. Když už jako bych měl se bavit o nějakých jiných trenérech, bývalých spartianských, kteří třeba se chtějí prezentovat hezkým fotbalem a mají dostatek i třeba důvěry v mladé hráče, tak už by mě třeba napadl i Václav Víle, který je teďka si myslím dost jako i vysmívaný třeba některými fotbalovými příznivci, ale mě by ten krok zkusit Jílka vlastně dával velký smysl i vzhledem k tomu nějakému dlouhodobějšímu plánování, kterým se teda chtěl Baník prezentovat. A to jo, to on by navázal na to budovatelství, jakou to koncepci, kvalitní trenér to bezesporu je, ale prostě spojení pocitově, jak znám i Václava Jílka a bitvy s Baníkem a podobně, tak já si myslím, že to prostě nejde dohromady. Václav Jílek a Baník, ale to není může být, jako zase už to jsou 3 roky třeba, co jsem měl takový pocit, ale nějak mi tam nesedí. Jo,
dalších z ex-spartianských trenérů je volný třeba Pavel Hapal. Nebo Martin Hašek. Pozor, lidi se smějou Martinu Haškovi. Martin Hašek byl loni, vlastně už jako to je předloni, to jsou ty předloňské Vánoce. Právě, že jo. Byl paralelně se s ním jednalo, když se jednalo s Lubošem Kozlem. No to je právě ono, že jo. Takže ono není od věci ta myšlenka, že by se to dalo jako oživit, ale upřímně si nemyslím, že to tak jako dopadne. Tak kdo může mít dál, jak jsem říkal, Pavel Hapal, anebo je volný Josef Weber. Josef Weber, skvělý chlap, výborný trenér. Když jsem se před časem, a už to je taky pár asi... Navíc na region, teda promiň, že tě do toho skáču, že jo, trénoval už v Karvině, takže už... Ne, že Josef Weber, že vlastně zná region, že jo, takže tím pádem vlastně... Zná region, jo, možná je moc hodný a těžko říct, jak by uspěl v té kabině, ale to pak je zase otázka toho, jak ho podrží sportovní ředitel a podobně. Za mě je to řešení, region zná, je z Moravy, opravdu fajn, s Karvinou vytáhnul. Nakonec to nevyšlo v Boleslavi, ale i tam byl dlouho. Pozor, jako ne, že nevyšlo, jsem řekl nehezky. Jo, takže to si myslím, že je další jméno. No a... Roman Pivarník je volný a Radoslav Látal bude podle mě volný v létě. Tady v těch jménech všech se musíme jako v kontextu s Baníkem bavit. No pozor, tak Radoslav Látal teď mě jako docela zaskočil tady tímhle stěn, tak proč si myslíš, že bude volný? Že neprodlouží Olomouci, nebo to nakonec s tím nějak ukončí Olomouc, nebo co si myslíš, že se tam děje teďka? Tak fakta jsou taková, že Radoslav Látal má smlouvu do konce června tohoto roku. A myslím si, že dojde k takovému jakomu elegantnímu rozchodu po dvou letech. Pocitově, co slýchá mám a podobně, si myslím, že bude si hledat nového trenéra. Jo, to je jako v tom je vše. V té mé odpovědi je vše. Jo, si myslím, že prostě Radoslav Látal bude volný. Ale no, ale proč bude? A myslíš si, jako, že vztahově to tam jako třeba nefunguje tolik jako v Olomouci, nebo jako proč by měli hledat nového trenéra? Když se na to člověk podívá, tak jako třeba Olomouc, kdyby měla trošku víc jako štěstí třeba v letošní sezóně, tak mohla být jako opravdu jako tam, kde je dneska Slovácko, jak už jsme se o tom bavili několikrát. Mohla, ale tak jako je na to úplně stejně jak Baník a poslední dobou jsou ty pocity jako podobné jak Baníku, jako, že tam necítíš tam z nich jako, tak jak jsme je chválili, nedávno hráli dobře proti té Spartě a podobně, tak teď jako tam úplně nevidíš, že by se to někam jako vyvíjelo, plus jim končí jako do zráčů v létě, tam možná taky bude nějaká odměna, jestli to zase neprodlouží do nekonečna pan Minář, a řeší se tam jako i věci v těch strukturách vyšších, jo, a dokud tohle nebude vyřízeno, ať už jako majitel nebo nějaký generální partner, sponzoři a podobně, tak to bude těžký pro všechny trenéry, ať už to bude Radoslav Látal nebo další, jo, jako Václav Jílek, samozřejmě se nabízí i ve spojitosti s Olomoucí, když je bez práce a Radoslavu Látalovi končí smlouva. Ale jako Olomouc nechala slyšet, že od Václava Jílka nechce do budoucna přijít, ale že by tam měla být nějaká pauza ještě mezi Radoslavem Látalem a Václavem Jílkem. Takže očekávám, že po Látalovi přijde někdo jiný a pak třeba někdy v budoucnu se Václav Jílek vrátí. Ale zase to opravdu to tady může být za týden jinak. Jo. No a dobře, tak vraťme se teďka k Baníku. Máš nějaké informace o tom, o kom třeba Baník reálně uvažuje? Tady z těch třeba jmen, která jsou volná, nebo třeba i jména, která nejsou volná? No já nemám, protože si myslím, že prostě oni jako doufali, že se to zlepší a že jim do toho hodil vidle ten Pavel Vrba, ať si na mě říkají, co chtějí, tak je to vysněný trenér a je to dobrý přítel pana Brabce. Takže teď si myslím, že tohle je pro ně hodně složitý a že možná ještě víc než jako otázka budoucího trenéra je třeba teď si opravdu, jak jsme se bavili před 10 minutami, udělat si tu důkladnou analýzu, co dál. Jo, to se prostě bez toho se nehneš a bez toho se ani jako trenéru, který třeba vysloveně se netřepe na další angažmá a je dlouho bez práce, tak do toho se, bez toho se jako do toho nebude chtít. Byť Baník dává krásné smlouvy, je zajištěný a podobně, tak jako musí tam vidět nějakou tu vizi, jo. No dobře, takže vlastně teďka ještě máme čekat minimálně, já nevím, pár dnů nebo týdnů, nebo možná až do konce sezóny, než Baník se prostě odhodlá. Prostě nemáme zatím jako vůbec jasno o tom, kdo by to mohl být.
No z těch jmen, který, já se doufám tvrdit, že ty jména, co jsme tady probrali, že to někdo z nich jako výhledově bude, jo, ale přijde mi to jako zatím nefér. Ondřej Smetana jako nedostal ani jeden zápas, tak o němu podle mě nechají měsíc. Třeba, neberte mě za slovo, ale jo, já jsem to bral, takže to jenom jako tak přebere jako na chvíli, než prostě... Jak bude vůbec reagovat ten mančaft na ten impuls, jestli se třeba ta chemie, zase to klišovité slovo, nějak nastartuje, jestli se tam zlepší ta nálada. Pokud jo, tak nehledě na výsledky, třeba to vedení uspokojí, jo. Byť jako je špatně, že nemá licenci. No, proto tam je Václav Daněk a další legendy, kteří to budou zaštiťovat, a i proto si myslím, že dlouhodobá varianta to nebude. No, tak uvidíme, kdo teda bude tou dlouhodobou variantou pro Baník. Já ti každopádně moc krát děkuju, Michale, že jsi udělal čas na eSport podcast, a měj se hezky a užij si ten pěkný dnešní den, protože taky díky. Pondělí je v Deníku Sport to nejkrásnější. Děkuju, ahoj.